ještě i těm, co nás sledují virtuálně. Vítám vás všechny na dalším pokračování letošního bloku expertů a jsem moc ráda a je mi ctí, že tady můžu mezi námi přivítat člověka, jehož označit nějak jednoduše není vůbec jednoduché, ale když jsem přemýšlela nad tím, jak ho uvést, tak by ho asi uvedla jako designera veřejného prostoru, aby to bylo oborově trošku s konotacemi. Je to pan Ondřej Kobza a je to člověk, jehož si můžete spojit s takovými aktivitami ve veřejném prostoru, jako jsou piano v ulicích, nebo šachy v ulicích, poeziomat nebo veršomat. Jsou to slova, která zní trošku podivně, ale určitě víc o nich, o jejich významu a konotacích vám pan Kobza rád spolu sám. Dávám vám slovo. Vypadá to, že to bude bez mikrofonu, zkusíme to křičet a přeji pěkné odpoledne a doufám, že bude hodně bohatá diskuse. Tak dobrý den, když tak zvláště, kdyby mě nebylo slyšet. Já jsem teda pozvaný do bloku expertů, tak jsem přemýšlel, že jsem expert, tak asi na pábení trošku, jo. Je to taková dobrá česká tradice, že jo, Haška Hrabala. Takže já vždycky jako něco jako někde plácnu a pak nějak mě ty okolnosti donutějí ty věci jako udělat, jo. Tak možná proto jsem sem byl pozvaný, jako. Samozřejmě nejsem zas takový expert, ještě nemám na tyhle ty velký guruji, ale prostě jsem takový jako prvňáček tady v tomhle tom oboru pábení. To pábení mě baví v tom, že to je prostě taková jako neustálá improvizace těch myšlenek a těch možná vizí nebo jako nápadů. A vzniká to nějak jako hodně nahodile, že to člověk nějak moc jako nepromýšlí. Nepromýšlí to znamená, že prostě jako si neděláme nějaký průzkumy, jako třeba nějaká část, městská část, že co by lidé chtěli, jestli a podle toho tam třeba v tom veřejném prostoru něco nadizajnují, jako vůbec, no, prostě je to takové prostě nahodilý pocit intuice, ale který pak samozřejmě je nějak reflektován, takže když pak jako ty věci pak nefungují, jak je třeba soudáme a tak dále. Je fakt jako strašně zvláštní prostor tohleto, jako, že vlastně nevím, jako kam se mám. Já nechápu, kdo ho designoval, já nevím. Se musíme jen zvyknout, já jsem kavárník, kavárna pro mě znamená nějaké místo, kde lidi prostě přijdou a seznamujou se a zažívají něco jako nevšedního, nahodilého. A vlastně i teď tohleto jako se mi jako se snažím vlastně jako dělat jako i mimo prostor té zdi té kavárny. Takže jsem rád, když se prostě venku prostě třeba jako tančí a tak dále, protože jako v té kavárně. Máme kavárnu Kafe v Lese v Krymské ulici a vlastně mi to začalo bavit jako hodně, kdy právě jsme si říkali, že třeba ty věci budeme dělat třeba víc na té ulici, kdy právě fakt jako nejsme omezený těma zdma té ulici, zdma té kavárny, takže jsme vlastně velký můj jako velká organizace, kterou mám hodně rád v Praze, je Automat, která se rozvíjí takové aktivity ze všech město jinak. Že prostě se jeden den v roce převážně na toho 21. září prostě zavře nějaká čtvrť a lidi mají povinnost, ne povinnost, ale jako jsou nabádáni k tomu, aby tam něco dělali. A vždycky říkám, že ten jeden den v roce prostě je takový jako takový katarzní den, kdy jako když se povede jednou den v roce něco takového, tak příští rok se to udělá třeba třikrát a další rok pětkrát a jako jde to, jo, že prostě, takže právě v té Krymské ulici, kde jsme byli zvyklí, že tam jezdí jenom ty auta, tak jsme tam prostě každá kávana tam přispěla něčím, jako jo, někdo tam začal dělat venku palačinky místo toho auta, někdo tam dělal jako na ohni buřty, někdo tam prostě přivedl nějaký cigoši a tak dále. A jako, asi to jsou všechno jako známý věc, který se dělal asi i tady, jenom jako já si připadám, že jsem v první třídě nejenom v tom pábení, ale i v první třídě jako v tom oboru, který se nazývá veřejný prostor, protože mu samozřejmě stále nerozumím a stále jsme na začátku, ale myslím si, že to možná není jenom můj pocit, ale možná jako pocit jako obecně, protože ten fenomén
se ptal nějaký kamarádů třeba, kteří jsou starší, jestli třeba se ten pojem používal třeba v 90. letech nebo i v 80. a třeba mají blbou paměť, ale říkali, že se to vůbec nepoužívalo, že vlastně ona to není moc jako jazyk, jako jo, na ten obor. Já často používám slovo ulice a pod ulicí si představím trošku mimo jiné třeba i středověké karnevaly, které nějak jako byly důležité pro to, aby ta společnost nějak fungovala. A myslím si, že to nějak jako je provázaný, tahle ta nějaká jakoby něco, kdy to ratio není takové prostě jako upnuté, ale když se povolí ty pudy, ta pudovitost těm lidem. A právě, že ta ulice pro mě, nebo ty věci, co mě zajímají, je dost často, že jsou jako trapné, nebo že ta situace dost často může být trapná, jako, nebo taková, je tam takový ostych, je tam takový pocit zranitelnosti, jo. Děláme ty piana, nebo ty tančírny, nebo ty šachy a tak dále, tak jako ze začátku ty věci většinou to se jako nedělá úplně všechno, jako, tak když člověk není zvyklý. A proto říkám, že je to víc, ze začátku víc takový jako budový a ne racionální, že racionálně se, jako se v tom veřejném prostoru má jenom chodit z bodu A do bodu B, že jo. A takže vlastně jenom chci říct třeba, že vlastně furt já sám nemám to pojmosloví. Provokativně tady vždycky jako říkáme, jako, že bychom měli rádi ambici, bychom třeba vymysleli nový pojem pro ten veřejný prostor. Jako, ne, víc jako nějak vtěl, ale možná, anebo nevím, jsme nový pojem, ale víc tomu pojmu dáme tu realitu, že mu dáme víc ten obsah. Tak možná můžeme nazvat slovou stran, jako, nevím, jestli to víc slovo, ale naopak jako to slovo použít. To je tak jako strašně divný tady, já bych se na vás chtěl jako třeba jako dívat, jo, jako, abych jako třeba viděl, abych třeba když tak přidal jako DJ, jako, nebo ubral, nebo tak, ale zase nevím, druhá strana. Další jako obor, který jako jsem v první třídě, je jako v tom, v čem bych teda chtěl být expert, ale nejsem, ale je, že vlastně si člověk jako něco vymyslí a pak to jako zrealizuje. O tom píšou všechny ty Forbesy a tak dále, ty knížky o osobním rozvoji. A jako to mě jako taky zajímá, no, a nějak mám jako teorii, že jako vlastně jde zrealizovat úplně jako cokoliv. Třeba včera jsme v Praze dělali jako procházku po hospodách a jejich básnicích na malé straně, prostě kdy tam, kde žil Egon Bondy a kde umřel hrabě a tak dále, a tak nás ty dva básníci, kteří nás tam prováděli, nám ukázali jako takovou desku pamětní, kde Santiniho, že tam na Jánském vršku tam prostě je prý hrob Santiniho a není tam přístupný, tam jsou parkoviště nebo co, jo, a je tam teda jenom před tím jako jaká pamětní deska, jo, a tak jako zase z toho pápitelského rozměru jsem právě říkal včera, tak do 10 let tam bude přístup k hrobu, jo, jsem říkal, jo. Jakože a mně to přijde třeba strašně důležitý, že nejzásadnější architekt těch končin prostě nemá hrob, jako, kam tam člověk nemůže dát kytičku, jo, to je strašný. A já to jenom dám jako příklad, jakože si myslím, že prostě musí, když je jako silná myšlenka, tak podaří to vlastně jako cokoliv, jo. Jenom prostě to někdy trvá 10 let třeba. Jako. Budu taky už skákat, jo, takže vlastně jsem jako kavárník, který ho zajímají spíš ta kavárna, která je mimo ty prostory kavárny, a z toho prostě jako teda jsme začali nějak spontánně teda rozmyslovat ty piana v roce 2013. Já na piano nehraji, ale je to takový jako zvláštní typ jako interaktivního předmětu, který nějak jako hrozně funguje, a myslím si, že už nejde vymyslet nic lepšího, co se dá rozmístit do veřejného prostoru, prostě, protože co by takhle interagovalo, jo? Protože každý druhý člověk hraje na piano a tím právě se stává tím aktérem, který jako tam v tom veřejném prostoru je činný, ale zároveň jsou ti aktéři i ti, kteří to jako si poslouchají a tak dále. Jo? Vlastně, když máme třeba šachy, tak jsou ty dva aktéři, kteří třeba hrají a jasně, že můžou potěšit
nějakou brilantní hrou jako někoho kolem jdoucího, ale zase, že by to bylo tak sexy, to asi jako zase ne, že jo. Jako, že všechny další jako aktivity jako jsou dost často o tom, že si to užijou jenom převážně ty lidi, jako, kteří to dělají, a ne, ale ne tolik ty kolem jdoucí. Jako, že není prostě lepší věci jak piano, ve smyslu jako funkčnosti. Jako, my samozřejmě, když už člověk to dělá díl, tak už nás to zase tolik jako nebaví. Jo. A samozřejmě na to nemáme patent, piano tady v Čechách jako, tak začalo dělat jako spousta lidí, teda převážně teda s námi ve spolupráci, ale není to jako náš projekt, takže každý si to může dělat jak chce. A bylo třeba v těch krátkých měsících zhruba 40 až 50 měst, kde to jako dělali, a to mě to jako přijde jako divuhodný, že není jako jiná země na světě, kde by tyhle ty aktivity vznikaly ze zdola. V Bosnu třeba to tam třeba bylo na měsíc, že někdo, nějaká firma to zaplatila, tak na měsíc to bylo na 10 místech, ale že by takhle zavolal někdo tady se Žďáru na Sázavou, nějaký občanský sdružení, my to chceme dělat, tak to se prostě, myslím si, nic takhle moc jako neděje. A je to skvělý, protože my dost často pak s nima spolupracujeme na dalších aktivitách, že oni si vyzkoušejí, jaký to je udělat závor na tom městě, na tom náměstí, a potom pokračují v dalších jako věcech, jako šachy a dále, anebo vlastně hlavně ve svých nápadech. My dáváme naše, jakoby, naše projekty jenom jako možnost, co se dá jako dělat, ale vlastně bychom dali jako radši, kdybychom se něco vlastního ti lidé, což je samozřejmě někdy je těžký, protože ono je někdy lepší vzít něco, co už funguje, co už jako si člověk ověřil, a než jako experimentovat, jo. Takový jako třeba projekt, který jsme třeba nešli, který taky proběhl Facebookem, je Veřejná lednice, kde jako samozřejmě někde v takových komunitních částech třeba Berlína to asi může dobře fungovat, protože ty lidi už jsou trošku dál, jsou usvědčený, ale třeba se do toho jako, nám se do toho nechtělo jít, že by někde byla na ulici lednice, kde by lidi dávali jídlo, kdy už jako nemůžou spotřebovat, i když to jako, ta myšlenka je super, ale my jsme třeba to necítili kapacitu, jo, nebo tak jo, a nemáme právě takovou tu zkušenost, jo. Takže to je ten příklad toho, že nabízíme něco, s čím máme zkušenost a víme, jak ty věci fungují, jo. A i když nový projekt by byl vlastně lepší. Kdybyste mě úplně v tom chtěl pomoct, jako jo, já si fakt nevím, kam se mám dívat a tak dále, kdybyste mě chtěl pomoct ohřát atmosféru, tak budu rád, jako rád, jo. Jste nějak no, na jednu stranu, jedině. To byl jsem se být na klidně někoho. No. V případě těch pijan, že nejde vymyslet nic jako víc sexy nebo něco tak dobrýho, zároveň jste mluvil o tom, že jako každý druhý hraje na piano, takže jako to měří, to v tomto případě je míra té interakce, jako že nejde o to, co ty lidi s tím dělají, ale že každý si na tom něco najde, a že to piano jako naplní vlastním obsahem, nebo Ne, je to nějaký jako umění, jako když nějaký umělec dá sochu do veřejného prostoru a lidi budou se dívat, jako, jak to je krásný, tak je to jako super, ale tolik to neinteraguje, jo? Že prostě může si člověk u toho něco třeba přemýšlet, jako u toho, ale to piano je taková jako socha, která prostě interaguje, a tím, že ten kolemdoucí jedinec na něj jako hraje, a mně nenapadá, co jiného by v tom národě jako uměl každý druhý, jako čím by mohl interagovat, jo? Jakože já si myslím, že nemůžu. A co by zároveň jako ale vydrželo ten veřejný prostor, ten určitý typ vandalismu, že tam může někdo ukrást, zničit jednoduše a tak dále, jo? Jako co jiného? Já nevím, mohlo by tam, kdyby tam bylo, já nevím co, jako jo. Co člověk jako umí, jo? Prostě kdyby tam jako zpíval, no tak kdyby tam byl prostor, místo pro zpívání, no. Ale tak to bychom mohli dát jako napsat metr a metr. Ale to je dobrá otázka, jako to člověk umí, jako samozřejmě pak to chce třeba, nebo tím by bylo motivovat lidi k tomu, aby se na nějakém místě třeba něco učili, a ta interakce by tam člověk probíhala pořád, kdyby byly místa, kam se dva lidi přijde něco jako vyměnit, jeden něco druhý něco, a prostě motivovat k tomu, aby tam dělali, že jim dáte úplně volný. Tak k tomu samozřejmě směřujeme, a to určitě jako může fungovat, ale už ne tak jako
jako třeba fakt na tom hlavním nádraží a tak dále, když člověk má těch 5 minut, tak se udělá hlouček 80 lidí a pak se za chvilku jiný hlouček a tak dále, jo, že to, co říkáte, to je takový jako hlubší, vnímavější, ale není to na první dobrou, jako, že to hnedka bude fungovat, jo, což já taky neříkám, že na každém místě to piano funguje, ale jako k tomuhle tomu jako, ale proto říkám, že možná celý svět je na bodě nula trošku v tom veřejném prostoru, protože každým rokem se počet obyvatel prostě v městech prostě zvyšuje rapidně a tak dále, že jakoby, takže možná, a co, napadá vlastně co by se mohli učit jako? Právě, když se bojím, nebo... To můžu třeba vyšlet podrobnost o tom, ale mě přijde právě dobrá jízda. Vlastně když vy mluvíte o tom, že ty trapní momenty nebo ty překvapivé momenty, kde vlastně člověk ani často neví, jako co se tam jde naučit, může se říct něco, co by rád někomu dal, a ten druhý člověk taky, a teď se naučí něco úplně nečekaného, no, vzájemně, to je třeba. Ale to samozřejmě nemá ten impact na to okolí, že lidi přichází a dívají se, ale zase. Jsme třeba uvažovali, že bychom udělali kurzy slam poetry, což by třeba pro nějaký jako mladý děcka mohlo být zajímavý. To, jako, ne, to chceme prostě dělat, to budeme dělat takhle, to budeme zkoušet. No. A zároveň to tam patří nějak na tu ulici, že se člověk jako vidí jako to město a dost často takový slam poetry podobný hiphopu, že jo, rapu, a to je takový jako streetový. Jako, jo. A vy jste tady vlastně knihovníci, takže asi možná uvažujete o tom, jak tu knihovnu dát jako do těch ulic, že jo, a tak dále, no. A knihovna není jenom jako knížky, ale jako nějaký vzdělávací aktivity, že jo. Takže se dobře, takže to... Máte pravdu, že knihovna třeba nemusí být knížky nebo vzdělávací aktivity, ale třeba jako různá suma objektů, který se tam citají a člověk může... Jako člověk může číst v těch objektech a jako no. Ale může se může ještě zvlášť, já teda nechci veškerý prostor tady, ale říkáte, že jsme teda, já si myslím, že v Česku jsme rozhodně na nějakým bodě nula ve využívání veřejného prostoru. A jak už jste zaznamenali, jakou míru poškození právě na těch piánech? Malou, ale právě je to zajímavý, vždycky zajímají jako takový ty jako otázky, které dostávám nejčastěji. A to je, já nevím, třeba mám pro mě teďka hrát, tak se každý ptá, jestli tam straší třeba, jo, nebo právě tohleto, jako je to zajímavý, jako ta nejčastější otázka vždycky, ne, co to mě, to je zajímavý. No právě, to je možná jako důvod, proč možná si ty věci moc nedělí, protože ty lidi mají, jako předpokládají tu agresi nějakou, to zničení, a tak do toho třeba radši nejdou, a protože vědí, že by to, nejde ani o ty peníze, ale člověk, když investuje nějakou svoji životní energii do nějakého projektu a ono by se pak nepovedla, tak pak na další 2-3 roky prostě to klesne a už nic v tom nebude pokračovat, jako jo, takže, ale právě možná proto, jako tady ty věci pak pomáhají, když pak jako i třeba média se na to zajímají a tak dále, že to dodává lidem odvahu, jako jo. My samozřejmě to nějak moc na to neupozorňujeme, na ty negativní stránky, jako tolik, jako jo, když se něco, ale tak trošku, jo, jako. Ale já vždycky říkám, tak 5%, tak necelých 5% jako se zničilo, možná ještě méně, jako 3%, to je nic, jako jo. A dost často se třeba vzednula nová vlna jako zájmu o to, jo, že přece jako v Kladně nebo v Pískovce nemůžeme ten boj prohrát, jo, tak prostě se to tam dá nový piano, jo, nebo to, já už někdo mi teďka říkal, že jo, že takový ten systém, že třeba někam dáte ty nějaký jednak židličky a prostě dáváte tam do té doby, dokud prostě si to tak nějak ty lidi nerozeberou a pak to přestane bavit a pak už tam třeba zůstanou dalších 5 let třeba, já nevím, jako jo, že možná ty dvě věci tak fungují, že se nějak nasytí trh těch zástavárech a tak dále. Jo ne, to jsme chtěli dělat s kolama možná, nebo jo, že dát jako třeba nakoup, protože v Praze je takový projekt Rekola, který je super, dělají to kamarádi, ale náklady na vyvíjení té aplikace a na opravy toho kola jsou prostě, já teďka plácnu třeba 20 tisíc, jako jo. 10 určitě, 20 možná. A tak jsem se říkal, že kdyby se za ty peníze prostě udělalo 20 kol a hodil se to jen tak zadarmo do města, že by se prostě tak jako ty lidi by si jako by se nasytil trh a byl by nějak jako pomalovaný, nevím. No. Ne. Ale tak to teďka přeháním, to určitě jako oni jako taky o tom takhle uvažovali a oni pak by se možná až moc spíš nekradli, ale demolovali ty kola. Teďka to je jako mimo, ale jako bavíme se spíš o nějaký jako
mentální rovině toho veřejného prostoru, jako jak ty věci fungují a... Mě to přijde zajímavý právě, co říkáte, že vlastně, že vůbec, že to, jaká je ta míra poškození, je nejčastější dotaz, když svědčí vůbec o tom, jak lidi takovým projektu můžou věřit, ještě než vznikne a proč ho nedělají, protože tady tak dlouho vlastně nikdo neinvestoval žádnou energii do veřejného prostoru, protože patří jako v podstatě režimu, jo? A teď se lidi učí o ten veřejný prostor nějakým způsobem společně starat, ve chvíli, kdy ty veřejný piano na té ulici jsou tam viditelný, hraje se na ně, tak ty lidi začnou vnímat jako něco, že když na to šáhnou, tak najednou všichni se otočí a podívají se na ně a člověk zůstane jako přestižen, že už je to vnímaný jako, kdyby nám muselo být hostejný, co se s tím pianem děje. Přesně, přesně. A já taky často říkám, že když ta parta lidí si udělá ten zábor na to piano, na to náměstí, tak už vidí, na který dveře zaklepali, kde se jenom vyřídí ta žádost a neucítí, že to je vlastně strašně jednoduchý, tak jako se v hlavě vytvoří ta možnost jako uvažovat co dalšího, jo. To je, a ty městské části dost často jsou velmi jako nakloněný tomu všemu. A protože dost často třeba mají nějaký PR-ko, protože jak tím, kdo ten nový, tak tam jsou ty místní novináři těch regionálních deníků a tak dále. Ale už si říkám, že jako vypouštěj v dobrým žina z lahve ven, protože když pak lidi se hodně zvyknou, tak pak těm politikům budou chtít víc a víc toho prostoru, což samozřejmě pro mě je dobře. Někdy to může být teda špatně, když prostě by až moc každý chtěl cokoliv, jo. Zase ta politická reprezentace to musí nějak regulovat, jo. To by pak v tom byl chaos, kdyby tam každý den byl nějaká jako nevkusná věc, jako jo. To jako schápu, že se na to musí nějak shodnout, ale je to opravdu, no. No a vlastně tím, že my teda, ty hlavní věci jsou teda ty piano, šachy, poezie, maty a tady takový jukebox, kde místo písniček jsou básničky, a třeba tančiny, tak jako tím, že jako tady třeba tady zatím děláme hlavně tyhle ty čtyři věci, ty média o tom referujou, tak přesně tak, jako, že my nefungujeme v roli umělců, kterým prostě bylo dovoleno někde udělat pomník, jako třeba padlým vojákům druhé světové války, ale spíš právě často jenom říkáme, že jsme, to slovo aktivista taky není jako vhodný, ale jako něčem to jako je přesný v tom, že prostě aktivně do toho vstupujeme, jako jo. Skrze ty média to těm lidem možná víc jako dodává tu odvahu, že to jako, že si i oni můžou něco jako dovolit, že dovolit si v hlavě, že něco napadne, jako no. No, myslíte si, že třeba, protože vy jste taková jako poměrně jako mediální osobnost, že to je teďka na diskuzi, jestli v lidech vzbuzujete ten dojem, že takovýhle věci můžou udělat jenom jako mediální hrdinové a že naopak ten člověk, který ho by to potenciálně mohlo inspirovat k vytvoření něčeho, si řekne, to mě se nikdo nevšimne, já to prdím, budu doma koukat na televizi, anebo naopak jako stimulujete ostatní lidi, aby šli do ulic, aby vymýšleli něco vlastně. Tak já myslím, že právě že v těch, jakože tím, že to dělá tak málo lidí aktivně v veřejném prostoru, tak to ty média zajímá, takže jako a on ten mediální zájem je dobrý v tom, že se o tom ty lidi dozvědějí, jo? Jakože my jsme udělali piano a psali to média a díky tomu tam šli ty lidi hrát na to piano a tím pádem to mělo úspěch. Možná kdyby to v těch médiích na začátku nebylo a nikdo na to nehrál, tak by se to začalo ničit a nebo ta politická reprezentace by řekla po třech dnech, no tak jste si to zkusili, lidi nemají zájem, tak konec, jo. Jakože je to blbý, ale ty média nejsou o tom, že tam člověk chce masturbovat tak o tom, jak je dobrý, ale že komunikuje jako to, že ať tam ty lidi přijdou. A takže jako já vím, že pro introvertní osoby to možná není úplně vhodný, ale tak... Já tam vidím ještě ten moment, že média dávají zase prostor samozřejmě některým typům aktivit, některým projevům spontánní ve veřejným prostoru nechávají úplně jako nepovšimnutí. A tak já zase chápu, že oni jako taky novináři dají prostor někomu, kdo už má něco za sebou, jo? Já chápu, že a já taky jako jsem začínal nějak a nebylo to zájem, takže člověk se to tak nějak musí vydobít, jo? Že já úplně chápu, že když někdo nemá za sebou, tak to novináři nemusí tolik zaujímat, že nemusí důvěřovat, že to bude dobrý. Že už prostě si na třech akcí uvěřil, že ty věci fungujou. Jo, to bych zase vždycky nezazdíval, jako vždycky, že člověk má dobrý projekt a novináři jsou blbí, jo. To... Poslední otázku. Ne, to mě to. Já mám volný prostor a když teda
říkáte, že samozřejmě média reagují na každého rozdílně, jsou lidi, kteří mají snadný přístup, jsou lidi, kteří nemůžou vzít telefon a zavolat do médií, tak když vy otvíráte nový koezomat nebo ty další věci, komunikujete to aktivně s novináři, aby se o tom viděl, nebo aspoň... Můj přístup je jako samozřejmě nestandardní, že tím, že mám ty kavárny v Praze, tak prostě oni tam třeba dost často i novináři chodí do těch kavárny a tak dále, jo. Je to fakt jako strašně zvláštní pozice, kdy se s těma znám, my jsem hodně takový komunikativní člověk a tak dále, a mám hlavně skrze Facebooky, tak mám spoustu lidí na Facebooku a tak dále. To je jako taky třeba dobrá taktika, nenápadně si ty novináře přidávat na Facebooky a tak dále. Jako. Takže já to mám jako jednoduchý, no. To jako nevím, co bych poradil, ale zároveň takhle, já vlastně, ty média nikdy nebyly jako prvořadej cíl, jako jo. Cíl je prostě udělat tu dobrou věc a já si myslím, že ty novináři právě cítí, když právě je to až moc kalkul jenom pro média, nebo právě, že to člověk dělá jenom pro tu věc samotnou, jo. Myslím si, že to právě samozřejmě nemá být ten cíl, jako aby to bylo hlavně médií. Já si myslím, že ten mediální prostor je výrazně okupovaný lidmi, kteří se dělají jako srdčí tomu, že ty média jsou tedy pro jiný prostředek, ale může být na další debatu a... A kdo třeba? Mám prostor dostat. A kdo si myslí, že to dělá jenom jako prostředek? Tak samozřejmě, tak média jsou, už ta definice médií, jako je to prostředek, jako někam dál, že lidi. A kdo myslíte, že se s tím chce spíš jenom zviditelňovat a spíš jako nedělat ty věci, nebo s tím jenom myslíte? Média v životu potřebují politici stejně jako celebrity. Samozřejmě celebrity vznikají různým způsobem, ať už jako sportovci a lidi, kteří potřebují, kteří v podstatě žijí z pozornosti. A média si myslím, že když to přepracujete z médií, tak oni vám rádi skočí na špek, protože vím vlastně, připravíte půdu, jo, vy nicméně v práci, v době, kdy média řeší různý takový krizí, tak potřebuji všechno předservírovaný, protože nemají příliš energie prostředku k tomu dlouho vyhledávat zdroje a vyhledávat, co se děje, takže mají dneska svou jako selektivní pozornost a tak dále. A to je... Bych se teda zeptal, jako, někdo třeba se tady jako, máte nějakou zkušenost jako s nějakou realizací ve veřejném prostoru, třeba jenom nějakého happeningu, nebo nějaké instalace, nebo třeba jenom myšlenko, je to zůstalo jenom v hlavě a furt to má jenom si v hlavě? Já jako dělám tam různý věci a úplně se děje taky jako všude zajímavý. Tak jenom rychlosti, co třeba? My děláme na různých veřejných místech, různý party nebo různý typy spontánních tanců, nebo na semaforech na semaforu. Super. Nebo... A kolik vás tam bývá třeba na tom tanci? Třeba 8? To jsou jako... Tam vlastně jako nejde vůbec o to, kolik nás bude, může se nás sejít prostě jako komorní jako session v otevřeném prostoru a samozřejmě se můžou snadno nějaký lidi přidat. Happening z radosti a je zajímavý vidět, jak na to lidi reagují. A jako různě si nacházíme místo, který jako lidi vidí, proto spíš prochází kolem nich, ale nikde nevidí, jsou učení před očima, ale nic se na nich neděje a taky nikde nenapadne do nich jako vstoupit a nějaké oživit. Nebo místa, které jsou naopak neviditelné, když člověk musí trošku přelít plot, aby byl nějaký hudby vesmír. Já nebudu hodně hudební hezcí, hodně performance. Já to mám to samý, taky člověk třeba cestuje po celém světě, že jo, ale nezná pak to svoje město, jo. Včera, jak jsme procházeli tu malou stranou, tak jsme náhodou vstoupili do jednoho dvorku, jako na malé straně a pífa je koupen, tak jako zakletá šípková růženka, aby tam byly jakový. A tak jsme se hezka říkali, že musíme, a to se jenom oslovit ty majitele těch domů, jestli by nám tam to zpřístupnili na 10 minut a udělat také 10 dvorků a i třeba s nějakým jako komentářem, prostě kdo tam žil a tak dále a perfektní, jako jo, že přesně, jako já to taky tak cítím, že lidi neznají svoje město, no. V souvislosti s tím vlastně ještě napadá, nás tu sedí tolik, tak možná někdo bude vidět o nějakých nevyužívaných půdách, ale já a můj kamarád, který máme takový jako půdy, který
musíme realizovat různé věci podle naší jako svobody a zvláště různý lidi, tak čím dál víc přemýšlíme nad nějakým jako call to action, kde bychom měli lidi, kteří ví o naprosto nevyužívaných půdách ve svých barácích, kterých leží věci ladem, aby ty věci přinesli na ulici, studenti se mohli rozebrat starý nábytek, starý objekty, který tam prostě rupňují, protože Češi se za posledních 50 let naučili hrozně hromadit věci a jako nechávat si na později a na horší časy a nic se nezdílet, tak já myslím, že čas se ty půdy provětrat, ne změní vzduch a nějaký život. Takže někdo z vás věděl o nějakých půdách, kde ty věci potichu, ale jako že jim tak tam věci dním. Úplně se do vás jako umím vžít, jakože když jste jednou zažil na semaforu tanec svého těla, tak už nikdy pro vás přechod, jako přechodu nebude normální, vždycky si to budete mít v hlavě, to je jako fakt perfektní, no. To bych doporučil. Já teďka jenom, já tak nesouvisle jako přijdu ještě jenom jako jedné malinké zkušenosti, že vlastně ten tím, že jste víc ty knihovníci, tak ten Poeziomat, který vlastně víc je trošku takovou jako audioknihou, takovou klipovitou audioknihou. To vypadá jako taková rouda, která vede ze země, jako, která trošku jako má vypadat, jako by to byla jako nějaký vzduch, jenom vývod vzduchu. A to nevím. Kdo? Který? A my jsme se trochu inspirovali Poeziomatem a vytvořili jsme si veršel stroj a vlastně ten první impuls bylo, že se to udělal v té Praze a stalo to hrozně moc peněz. A že když to chtěl dělat někdo prostě doma prostě v nějaké své kavárně, tak to prostě nezrealizovalo tolik peněz, tak to prostě vyrobili za pár korun. A to tady? Jako, jo. Můžeme to vidět? Jo, tak... Dobře, tak jenom pro co zajdu. Dobře. Ale jako... plánované, je to náhoda prostě. To možná více věcí, jestli někdo má. MacGyver tady. Takže ta audio kniha, básní, kterou jsme umyslili na Náměstí míru před rokem, tak... Já jenom chci říct, jako, že nějak tady skrze kolegyni Hečkovou se to nabízíme do různých třeba evropských měst, Londýn, Berlín, Madrid. Prosím, trochu volume up. Já vím, no. Já chci říct, jako, že když člověk že pak ty věci nějak jako, člověk na začátku nevymýšlí, ale nějak už jdou jako samo, jo, že vlastně se to nějak jako vymyslelo, udělal se to na jednom místě, ten Poezium a tam na Městí míru, a tak se už pak začal ozývat nějaký třeba města, nebo naopak my jsme jim tomu trošku pomohli, takže teďka právě tady kolegyně Hečková třeba obeslala třeba nějaký literární festivaly třeba v Londýně, jestli o to nemají zájem a nás, že mě jako nemůže přijít do Londýna jako, a tam jít na nějakou radnici a říct, dobrý den, my bychom tady někde chtěli mít Poezium a to nás někdo určitě vyhodí, že jo, jako jo. Ale právě to třeba v tom Londýně udělalo šikovně, že přes České centrum jsme se spojili s nějakým literárním festivalem a bylo tam třeba jenom na měsíc, ale to je pro nás, od nás taková lest, protože měsíc tam bude, ale pak když tam bude, tak už se bude hledat zase další místo, protože už těm případně úředníkům a tak dále můžeme ukázat a proto jedou jiné místo. A to samé se třeba jako pro nás jako velkým úspěchem je, že ten Poeziomat jsme našli místo v New Yorku, kde jsem tam se vlastně dvakrát kvůli tomu jako musel jet a jsme tam spojovali prostě s různými jako partnerama, taky tam byla taková jedna literární organizace, která prostě tam má ty kontakty, jo. Takže, jak jsem říkal, jako, že jsem v první třídě oboru, který se nazývá jako realizovat cokoliv tě napadne, tak fakt jako všechno jde, člověk jako dá prst do mapy New Yorku a tam realizovat nějakou věc, jo, jako, ale co to bude to? Tady? Je Miráčku. A jak se to ovládá? Tlačítkem a musíte to počkat, až se to nastartuje. A vidí to všichni? A čím to máte ovládovaný?
Co to je? Jo, to funguje tak, že to každý může nahrát svoje jako dílo nějaké. A jako, teď je to udělané tak, že prostě něco nahraje a pošle nám to přes webovky, nám e-mail a my to do toho přidáme. Takže vy to potom jako se vybíráte z toho nejde plánu, jo? Jo. Ale vy, jakože zatím tam všechno, co se poslalo, tak... A pak tam byl nějaký manuál jako k tomu, nebo...? No to je na těch webovkách, protože tam je napsaná ta adresa a tam všechno člověk najde outro a to ještě bude asi trvá dvě minuty, než se tam startuje. Je mináčku, to je perfektní. A kde to bude potom? To bude, tenhle ten prototyp bude vyset jako tady na fakultě, ale na tom webu je návod, jak si to udělat a může to udělat jako každý. A vlastně ten obsah, co v tom je, tak bude taky rozdílený. Takže když si někdo udělá, tak si může stáhnout všechny ten nahraný obsah do toho svýho. Z toho hrozně líbí, jenom je taková platforma Poetizer, jestli víte. A to je takový jako webová aplikace, kde lidi jako můžou psát své básničky a pak se to porovná a tak dále. A já jsem samozřejmě hrozně pro to, aby každý psal, ale zároveň ono bohužel 95% toho možná nebude stejně dobrý, jako když... Jo, jako jenom jako, že... My jako jsme na tímhle přemýšlili, ale zatím to jako neřešíme. A ještě tak jako to, co tam je, tak jsme ani u toho moc neřešili autorský práv. Ale jako... Tak to by tam prostě napsat jako tímto nahráním se zbavuji všeho, že to všichni práv poskytují společnosti. Jakože vlastně chceme k tomu, aby tam byla hlavně jako nějaká autorská tvorba, anebo že by se tam nahrávali volný klad. Prostřed všeho. Milovat ti více. Korouve chudých zázrak ctitelnice i zašlých korun oslepí již topas. Být jako dělník vysočený popás, být jako chrlič spitý bez ustání. Na čele slyšet rytmy bubnování, když na pochodu z větrného klína vteřiny bijí jako zrnka vína. Jaroslav Seifert, chrlič. To může být jenom básně těch lidí, co tam, to může být jenom přečtené. Jasně, jo. To je skvělý, to je skvělý. Tam potom jako narážíme na ty autorský práva, my jsme psali i díly a chceme to dořešit a prostě dát tam ten web jako nějaké podmínky, aby to bylo prostě po té legální stránce v pořádku. A zatím to tak nějak dořešíme. Jakože vlastně teďka víme, že když tam někdo nahraje vlastně buď něco vlastního, anebo má prostě povolení toho autora, anebo je to volné dílo, tak je to v pohodě. Problém je, když je to někdo s tím jako nekonzultoval s tím autorem, anebo je ten autor chráněný tou bílí, to se tam potom musí nějak řešit ty smlouvy a to ještě jako nemáme zmapované. Přece já když budu číst někde jako v parku, tak... Tak porušujete zákon. Tak jako proti pomůžete, že? To jsem načinej, to pak se s váma rád spojím a to se musí promyslet, to je geniální, no. Akorát jako přemýšlím ještě, jako když pak třeba to někde bude, tak jako aby se člověk navolil, co tam chce, nebo to by... No to jakože jedna z našich hodnot je to překvapení, takže vlastně člověk jako nikdy neví, co se jako stane, když to zmačkne. A to se nám líbí. A jako jasně, šlo by tam dát prostě 20 tlačítek a šlo by tam dát třeba nějaké žánry nebo něco, ale tam se to líbí tak. Ale vlastně ta platforma je otevřená a každý si to může jako přizpůsobit, udělat podle svýho a kamkoliv. A vy to teďka někam umístíte jako ve škole, teda na chodbu? Jo, on je to jako hrozně mladý. Ten, já bych vidím štěňátko ještě, no. My jsme to řešili, tak minulý měsíc a teď jsme se vlastně tenhle týden, nebo minulý týden jsme se dozvěděli, že nám to schválili, aby to vyselo tady na fakultě. A vlastně ty další uvidíme, jestli o to někdo bude mít zájem, tak my jsme schopni s tím pomoct jako to vyrobit, anebo si to může vyrobit sám podle toho návodu, který bude na tom webu, ještě tam není, ale jako teď pracováváme. Tak já si myslím, tak jenom rychlosti, to si probíte, že kdyby si ta prošel nějakou dramaturgii, tak ta náhoda nevadí, no, kdyby to prošel nějakou dramaturgii, že jo. Máme třeba 100 věcí, které jako jsou nějak něčím zajímavý. Taky jsme o tomhle přemýšleli a vlastně náš záměr je vytvořit víc repozitářů. A jakože třeba jsme si říkali, že někdo by to chtěl třeba do školky a že by tam mohly být nějaké dětské říkanky nebo vlastně nějaké dětské zajímavačky, básničky. A takže by mohl být repozitář pro
ty dětské věci a jakož by tam asi jako nechtěl mít z toho sdíleného obsahu něco, co obsahuje nějaký vulgarismy nebo takovýto věci. Takže vlastně by mohl být i nějaký repozitář nějakých doporučených nebo prostě těch jako kvalitních. Nebo... My se chceme jako vyhnout k tomu hodnocení toho, co je kvalitní a co není. Jakože třeba tady na filmě chceme mít prostě, aby tam bylo všechno, aby tam bylo každý přidat, a když to prostě nebude dobré, tak to nebude vadit, že to tam je. Prostě tam jde o to překvapení. Prostě zažmete tlačítko a něco se stane a co vám to bude líbit, nebude. Ale chápu, že kdyby to bylo v nějaký, kdyby to bylo třeba nějaký kavárník ve své kavárně, tak by tam chtěl třeba dělat nějakou dramaturgii toho obsahu. Ale jako z toho technického hlediska to chceme nějak vyřešit, takže nad tím přemýšlíme. Když se na to můžu někam rychlosti zareagovat, tak mě přijde vlastně super nápad vlastně, že tam ta úplně jako drama, že tam ta preselekce nebude taková, že naopak dáváte třeba prostor mladým autorům v okolí, který ať už anonymně, nebo prostě jako s jménem, který by tam bylo jako uvedený, se můžou podělit se svou tvorbou o svou tvorbu s náhodným jako publikem, nebo prostě mně přijde ten moment, kdy jste vystavený básni, kterou úplně jste si nezvolil sám, kterou nepočítáte, docela zajímavý. Mě na tom spíš baví jako to, že se člověk pokouší probádávat nějaký terén, který jo, že něco slyšel dělat něco originálního, to a i kdyby to třeba nefungovalo, tak a on to nějak fungovat bude, jako jo, jenom si neví, jak. Jak jsem možná zeptal, proč, nebo na čem, já nevím, jestli to zkrátovalo, ale měl být tak úplně zvědomý prvně, a on není tady, a jestli to bylo tady. Tak je otázka na mě. Ono to neskrachovalo, akorát to dlouhou dobu trvá. Ale myslíme, že jako reálně, že třeba letos během léta se to bude říct. Řešíme to s Brnem střed, tím pádem řešíme asi Moravský náměstí. A zrovna dneska jsme teda řešili, že by možnou variantou mohlo být, že by se to vzalo na Starostní muzeum romské kultury. Takže jakoby, jenom je to prostě jako delší proces, než jsme mysleli. A možná právě proto, že jsme neměli, že vždycky pro ten pojezim, ale jako snažíme mít tým lidí, jakoby jednak nás, pak nějakého dramaturgického partnera a pak partiáka na místě. Tady jsme sice měli relativně jako z druhé ruky partiáka na místě, ale už ne moc prostě lidi, kteří by se o to postarali programově, takže se to spíše jakoby natáhlo, no. Není to, že to zkrachovalo, jenom je to prostě další proces. Ale kdybyste rádi chtěli pomoci s pojezima to v Brně, tak samozřejmě. No ale jo, a jenom vlastně ještě měláme takový další projekt, ten Vršomat, to je v sobě nádražní válce, který byly na nádraží a všude už je posunit jenom ty digitální a jsme z toho jak z nějakého rušeného nádraží jsme to sebrali a kamarád Bořivo udělal z takový stříčky, jako takový altánek a tam je, jsou čtyři nebo osm válců, kde je poezie a takže vlastně jako uvažovat třeba jak by mohla být ta, pro vás jako pro knihovníky, že jo, kde by ta poezie mohla být ve veřejném prostoru, to je dobrý, no, jako takhle. My jsme samozřejmě, když jsme u tohle vašeho oboru knihovnictví, tak je, další jako něco, co ještě nemám promyšlený, bylo, že se tomu říká nějaká ta augment reality, jako že realita, že prostě třeba skrze Google brýle nebo třeba iPhone jenom vidíte jako realitu, ale už v tom je jako něco dalšího, tak jsem si třeba říkal, že by se takhle dala udělat jako třeba, já nevím, tady na nějaký, třeba nad domy třeba prostě třeba taky text nějaký, jo, že by člověk šel tím městem a viděl ty baráky, ale to, aby to, nebo se můžu představit, že třeba časem budou ty Google brýle a člověk tam uvidí třeba u nějakého domu, kde žil Goethe a třeba ho tam člověk jako uvidí jako mluvícího, jako jo, že by mu tam vlastně ho tam prováděl. My jsme představili, že to brzy bude, něco takového, že přímo ta podoba toho člověka bude virtuální a bude vás tam provádět. To si můžu představit, že za 5-10 let bude. Jako. Oni už dneska jsou startupy, který tohleto hodně využívají jako v rámci turistického průmyslu. Nevím, jestli někdo má mluvící o Goetheho, ale myslím, že brzy určitě tak bude. Ale myslím si, že to je jak samozřejmě obrovský prostor, jak vydělávat peníze pro spoustu firm a taky jako otevřený prostor pro úplně nezjištění a spontánní aktivity. Ale kdyby to bylo nějak, jako, já nevím, přes opravdu, jako, já nevím, jestli by to musí být přes Třeba to bude moc být i v mém reálu, jako, ale když to asi přes den ne, tam by to nebylo svítit, ale já si myslím, že vzít žáky někam na bezděs a tam jako mít máchu, jako školní výlet, jako, to by bylo perfektní, jako, jo, kdyby tam ta jeho podoba to přednášela.
když možná jako se dá dělat i jen, tak si to představit. No. Tak ono, ta augmentovaná realita v podstatě není nic jiného než jako link, takže vlastně tam, myslím, že pro že dneska není vůbec náročný jako něco takového vytvořit, takže to opravdu může být město, tak fyzicky jako známe a pak je spoustu dalších úrovní, že člověk jde a vidí spoustu dalších na to nánosů digitálně. A pak ještě jste do toho, jako kde všude bychom se mohli vetřít s tou literaturou, tak jsme ještě uvažovali, tak nám to nedopadlo, třeba, že třeba do student agency, jak se dosluchali, kdyby byl kanál, jenom třeba, jako, že by se dali třeba ty básně, jako jo. Všechno jako jde, jenom by se to muselo hodně jako přemlouvat ty lidi, jak to udělají tak dále, ale to jenom říkám, jako když jste novinci převážně, tak tak jako uvažovat, jako prostě, no, jako jak to, nebo jak je ten, třeba takový tajný cíl je, jak vždycky hlášení, jako zkouška sirénsky, to je první středu měsíci, tak třeba tam jako dát jako vždycky jednu báseň, jako vždycky jednu měsíčně, krátkou, jenom na kratičku, všude, to všude slyšet, že jo. A to je, jenom říkám, jako provokativně, nezastavit se jenom u ty knihovny, že jo, jako, no. Pomožte mi s nějakým dotazem. Tak jako neuchytili se v tom písku, protože tam asi dvakrát se to zničilo, no, tak to bylo v parku, kde asi tam to vadilo jednomu člověku a my to někdy chápeme, že jako to vadí nějakému člověku a nikdy to nechápeme, jo, že přece jako, když to je přímo pod oknama, tak jako to taky všem doporučujeme, ať to dají někam jinam, nebo třeba jak se to zamyká už v 6 hodin a ne až v 10 večer, ale někdy prostě ty lidi prostě na to nejsou zvyklí, jakože když člověk žije jinde ve Španělsku nebo tak, tak tam prostě je takový v Barceloně takový bordel ve 3 ráno a nikomu to nevadí, že jo, jako. Že to je vlastně, jestli lidi jako se musí zvyknout, já bych to řekl, takže to, že to v nějakém městě pohoří, to nevadí, my to zase zkusíme třeba za 3 roky, jo, že vlastně je to furt, ty lidi potřebují, aby se zvykli, jako jo. Že oni, to, že už pak někde jezdí jim auta pod okrama, to jim nevadí, my jsme to zvyklí, že jo, jako, ale čímž jako nenabádám k tomu, že se mají tedy být terorizovaný, jo, ale takový jako vzájemný, nenápadný, jako prostě uvědňování. A znovu opakuju, jako ty piano, je to náš erbovní projekt, ale není to úplně, jo, my na to nechceme ustrnout, jo, jako chceme fakt jako jít dál a přesně tohoto je cílem, jako my vlastně nechceme ty věci dělat, ale chceme spíš jako, jakoby lehce jako být v kontaktu s lidmi, kteří třeba dělají takovéhle věci a to nás, a třeba můžeme pak to posunovat dál a tak dále a to je naším cílem, jako jo. Já bych se to, když mluvíte my, jste skupina lidí, který jste tak jako hrajou s různýma myšlenkama a pak chtějí realizovat, nebo se spíš vnímáte jako nějakého enablera nějakých myšlenek kolem sebe, který pak jde jako realizovat? Nebo máte pocit, že kolem sebe vytváří třeba komunitu lidí, nebo... No, tolik ne, tolik ne, no. Jakože teď je skvělý Hečková, Tovačová, ale... Jsem takový jedinec, který ho něco ráno napadne a udělá to a jsem rád, že na 90% mám tady tým, který myslím pomůže, ale prostě zároveň pak si to dělám i nějak nahodile sám. Prostě když to člověk považuje za dobrý, jako říkám včera, jak jsme šli tou procházkou a šli jsme do toho jednoho dvorku, říkám, to je tak perfektní, musíme to zorganizovat jako třeba 20 dvorků, jo, jakože takhle vždycky z každý akce se generuje nějaká další akce. Jako. Bohdan Troják a Petr Stančík. Ten Petr Stančík právě napsal knížku nějak, která se trošku odehrává na té malé straně. Ale my v tom budeme pokračovat a další bude Michal Šanda a potom další bude ještě Bruno Solařík, surrealista. Ten zase nás bude provádět po hospodách, kde popíjeli surrealisté. A pak asi Martin Machovec, syn Milana Machovce, který nás bude provádět především po Egonu Bondym a tak dále. Takže doporučuji udělat něco, já zase to se dá udělat kdykoliv, že jo, a jen někoho člověk může oslovit,
jak to udělá, tak si vyberou třeba nějaký peníze do klobouku, že jo, a doporučuji něco podobného udělat lidi, no, já k něj to rád taky přijel. Krátkou historkou. Jel jsem z Berouna do Prahy, tam jsem vystoupil na hlavním nádraží a uslyšel jsem Six Pianos od Steve'a Reicha. Fakt? No, to jsem uslyšel a málem jsem si tam, řekněme, rozpustil, protože tu skladbu miluji. A to byly vaše piana, vy jste tam poskakoval s megafonem a šlapal po těch pianech a pak tam jako zněla ta skladba, kterou tam nějak, nevím, jak se střídali ty pianisti a tak. Ale na co se chci zeptat? Když děláte takovýhle události, jak jste vybrali třeba Six Pianos od Steve'a Reicha, nebo jakým způsobem si jako dáváte dohromady to, co tam prostě chcete stříhnout? No, všechno to je to pábení, když se člověk nadhodí a ono se to člověku vrací, jako přišel za to právě jeden klučina tím, že věděl, že jako máme těch hodně pián, že to chce někde udělat, ale on to chtěl udělat někde jako v nějakém klubu. Jako, a takže ten nápad udělat koncert Six Pianos nebyl ode mě, ale já jsem tak říkal, to můžeme udělat jako venku někde, jako jo. Takže on sehnal ty muzikanty a jsme to zpropagoval, sehnali jsme nějaké peníze na to stěhování a tak dále a udělalo se to, jo. Jakože to je taková vzájemná interakce, no. V rámci vzájemné interakce se zeptám, proč používáte pojem pábění, mě to vlastně úplně trápí, protože a ty jo, jako potom, abych si vůbec dovolil potom žádnou, protože jsem občas trochu zblázen. Ty jo, jako jestli to třeba není trochu jako až arogantní, jestli se můžu jako přijmout. To se omlouvám. Ne, to se neomluvím, ne, to jako... Ne, já to myslím jako v tom, že jako to pár není dost přesto, že člověk kecá. Jo. A akorát, ale pak právě jako, že to vlastně tak trošku nemyslí vážně, ale pak jako, když prostě jako, pak mu to teda ty dva, tři lidi připomenou, tak to pak teda musí udělat. Jo, tak to je to pro mě, jako, tak v tomhle pojmu to používám, jo, že vlastně, to je jako takový žonglu, že by se mohl udělat tamhle to, tohleto, a vlastně tak nějak jako, to nemyslím úplně vážně, ale když mi to pak ty lidi připomenou, tak to pak udělám, aby to nebylo trapné. Takže to je jako, to není víc druhu pávení asi, jako jo. Ale jo, tak se omlouvám, jestli to působí jako takhle, no. Ne, jako, mě to zase tak netrápí, mě to tak jako dráždí, a jestli si sledují, že jste jistili jako příjemně nebo ne. Je to prostě taková nějaká jako lehkost v tom, co člověk vysloví, což jako je fakt na hraně, to prostě... To, s jakou lehkostí člověk říká, že udělá tamhle to a tohleto, jo, a dost často to může být takový jenom sliby chyby, jo, ale mě to prostě pomáhá, takhle. Jestli si správně pamatuju, tak bylo Zaří město jinak v Krymský, tak jste tam běhal takhle jako s pupkem a přesto nějaký... To bylo na Polštář, no to nebylo přesto. Jo, no, dobře, tak s Polštářkem a s reprákem a za váma šel fakt obrovský průvod. Já jsem si nejdřív myslel, že to je sekra, pak jsem se teda přidal. A tak mě vlastně nějaký zajímá, jak třeba tohle vzniklo, protože mám chuť konkrétně zeptat na jednu, koho napadlo tam prostě vyrazit takhle ty jako práce. Proč jste si nehráli nějak jinak? Mohli jste třeba utálet sudy, nebo? Já nevím, to by bylo hloupý, no, ale tak. Já se to nepamatuju. OK. No, já jsem vás viděl. Já to byl vtip. To jsem byl na místě, já jsem mě nikam nevedl. Fakt, když jsi tam chodil po Krymský, tak já jsem... A s tím Vrákem? No. Já bych to říkal, no. No tak... No, to je asi... A bylo to skvělý, bylo to skvělý. Jo, nevím, to je asi to... Neumím tak jako nějak popsat, aby to bylo zajímavý, protože no, jako, proč jsem to dělal, nevím. No. To jsem pochopil. Ale... Nevím, jak říkám, jako dohodně ty věci pramení z toho středověkého karnevalu, kde se snažím o tom si číst a nasávat to a ono pak člověka napadly věci, kdyby člověka normálně napadaly. No.
A člověk se má jako, jako přirozenou radost, že prostě fakt na místě, kde, kde znáte jenom jako špinavý a od těch aut a jenom tam ten jeden, takže je to fakt jako slavnost to, že můžete slavit, že tam prostě jeden den nejezdí auta, ale můžete tam prostě tancovat, jo, to je fakt jako slavnost. Já si myslím, že no, je to nějaký jako rituál, že se proměna těch významů, jako že prostě je tam význam, že ta auto má to právo tam parkovat a má právo tam jezdit a člověk tam nemá právo tancovat 364 dnů v roce. A jeden den to je obráceně. A to je jako nějak jako, člověk získá jako sílu, jako že to jde, jako jo. Protože jinak ty řidiči jsou vždycky strašně agresivní, že jo. Jako, to je, a, no. Já sbírám inspiraci všude. Akorát jako nás nic moc nebaví. Jakože, ne, jakože jako, jsme jako zadali nějakým jako dobrovolníkům, jako rešeršujou všechno možný a nám přijde jako málo věcí zajímavé, jako jo. Třeba my nestášíme knihobudky. Ale to je možná jenom soukromá závist, že to je jako, že to je konkurenční, ale protože si myslím, nevím, jako je to takový prostě, si myslím, že se tam stejně dá věc jako nezajímavý knihy, jako. Takže vlastně je to jako ideově dobrý projekt, ale jako vlastně třeba funguje, ale já si myslím, že nefunguje prostě, jo? Že vlastně jsem, já, člověk tam dává něco, co si mě, on nebude číst a nebude to číst ani nikdo jiný. Můžu se teda zeptat, tak vlastně vaše definice veřejného prostoru je, že by do něj nakonec stejně měli mít přístup jenom lidi s dobrým vkusem, dobrou selekcí, to ne, ale nápady. A tak to je dobrý vkusem, tak jako já si myslím, že politická reprezentace to musí nějak regulovat. Jako asi nemůže jako úplně povolit, aby tam, abychom tam dělali košer porážku jehňat, jako jo, na míráku. Jako proč, jako proč, jako jo, že, jako, nebo já jsem znal dobrý příklad třeba, jako že, nebo tam, nemůže tam povolit třeba na míráku koncert Ortelu, jo, třeba, jo, jako že se musí se to nějak regulovat trošku, jako jo, ale ten vkus, jako. Tak samozřejmě něco jiného je porážka zvířete na ulici, nebo koncert extremistů, nebo radikální kapely a něco, asi 200 tisíc miliard nápadů, se kterými lidi můžou přijít. Myslíte, že by měli vždycky žádat jako o povolení to dělat? Nebo, tak jako, nebo kdo má být jako podle vás? Ale oni jim to povolej. To si myslím, že není problém, že by to nepovolili. A když tak zavolají mě a já to zařídím. Abych se ještě vrátil k těm pianům, jestli můžu. Všiml jsem se třeba u nás, já tam chodím docela často po nádraží a piano tam v podstatě stojí a většina lidí se spíše zastavuje a kouká se na... V kterém městě? V Žďár nad Sázavou zrovna. Tam je ale od dneška. Už tam je minimálně 2 týdny. A to bylo jako zamčený, nebo že vlastně dneska... No, spousta lidí to jako otvírala a jako třeba jako... Na to, my jsme to tam se dneska byli ve 12 hodin a dneska se to spouštělo a vlastně tam bylo i napsané, že se to bude ladit a tak dále, takže... A já netvrdím, že všechny místa jsou já spíš jako... jsem se chtěl zeptat, jestli scháníte třeba nějaké nadšence z toho okolí, který tam třeba občas přijde a zahraje. Ale tím, že to dneska se otevřelo a bude to třeba i v místních médiích od zítřejších, tak vlastně se to o tom spousta lidí dozví. Takže si myslím, že to je i na těch místních aktivních lidech, aby třeba zavolali do Zušky, aby řekla, hele, když chcete tam třeba něco zahrát a tak dále, jo, aby prostě se to jako, aby se na to zvykli. Takže jako to určitě jako občas také podporujeme. A ještě mě tak jako nějaká asociace, když jsme se bavili o tom vyučování ve veřejném prostoru, tak vím, že třeba v Lichově nad Kněžnou, tam třeba ten aktivní člověk, který to piano dělá, tak pozval učitelku základní školy a ona tam měla hudebku jako na náměstí, jo, tak to mi přijde super, jako no. Jako, a stejně tak jako ty poezemat a tak dále, by se dali dělat jako hodina českého jazyka prostě na náměstí, jako jo. Nebo by se dala udělat hodina prostě českého jazyka, právě třeba jako procházka po těch hospodách, ne? Ale dobře, po těch domech, jako jo, že... Ale jako nás zajímá ten veřejný prostor jako z nějaký spontánní roviny ze spoda, jako samozřejmě v Praze je třeba instituce IPR, Institut plánování rozvoje, která se zase řeší třeba to, že někde je hrozně moc sloupů prostě od tramvají a tak dále, že řeší třeba, aby tam místo 3 sloupů byl jenom jeden, aby to bylo jako vzdušnější. A i tohoto je strašně důležitý, ale to my neřešíme. Jako jo. To neřešíme jako iniciativnost jedince.
A jak, a hlavně jako příklady, jak to vzniká, že prostě vůbec, a každý příklad, jako tady pán z Veršu, strojem, tak jako, mě na tom zajímá, jako, jak k tomu došel, že to jako udělal, jo? Stejně jako tady pán říkal, že se ptal, jako jak to, že tam někdo prostě skákal s pupkem, jo, jak to k tomu dojde, tak já taky nevím, ale zajímá mě, jak k tomu ten člověk dojde a baví mě to nějak trošku popisovat třeba, jako, jak tady, a k čemu? Tam se to čtete, radovalo hodně, každý trochu já. A vy jste mezi nima, přestože tam byla vysoká... Já jsem očaroval, já jsem trošku očaroval. Prosím? Já jsem trošku očaroval, protože já, ono to je nakažlivý, že když se tady jako začnu smát, tak kdyby to přidal ještě, tak vás taky rozesměju, že jako jo. Když člověk začne zívat, tak jako rozdívá ty ostatní, takže prostě... Tedy se nakažujou, navzájem. Já jsem dělal DJ asi 10 let, takže vím jako, že prostě, když sebe dělám jako takové, jako, tak prostě oni taky dělají takhle. Ne, to je poznatek. Takže ten... takže to no, to je přenášení jako... Prosím? Beru, no. Eucharisty. Takový LSD pro okazbí. Fakt, je jako super. Když má změněný vědomí, ne? Opět vidíš, všechno jako hezký je tak. Jinak to bohužel nevím, no. Já jako drogy jenom teď. Tak jo, ale nepřijde, že droga je třeba jako jenom právě to nadšení. Tak samozřejmě, samozřejmě. Zase nahodil ještě nějaký krátký jiný téma. Teďka asi 14 dní už mám klíče od Lucerny, to je vlastně taková emblematická stavba Prahy, kde plánujeme vlastně opravit tu střechu, to je 1000 metrů čtvereční střechy, ze který je krásný výhled na celou Prahu a plánujeme tam dělat komunitní zahradu. První, což jako v Brooklynu, jako v New Yorku, jich je hodně. A je to pro nás takový symbol, že se ta stavba, která byla dokončená v roce 1920, jako konečně tam jako lidi dostanou nahoru, jo. A z něj jsem vzal třeba už 100 lidí a všichni úplně říkají, že je skoro zločinem, že tam jako nikdy neměl přístup, jo. Že to je jako nejenom jako člověk jako hrdej na to svoje město a tak dále. A zase právě tím jako nějakým pábením, nebo tak jako se to jako vzniklo, jo. Můžu pane, další příklad toho pábení, abych vysvětlil, jak to myslím, jo. Prostě, setkal jsem se na obědě s jedním miliardářem, Honzou Bartou, a říká, no tak co máš za projekty? A já jsem samozřejmě potřeboval nějaký prachy od něj, jo, jako, jak jsem mu říkal, asi 10 projektů, jako jo, a jeden z těch projektů právě bylo zahrada na střeše, myslím, že se mi to líbilo, myslím, že jsou ty kontrasty, jo, jako kontrast, to je ten karneval, že tam udělá člověk něco, co není jako běžný, tak, a tím, že člověk viděl ty fotky jako z toho New Yorku, tak jsem říkal, že bych chtěl vpazit nějaký barák, kdybychom tam udělali zahradu. A on říkal, no tak to uděláme na střeše Lucerny. Já to se nemůže podařit. Jo, já zprostředku setkání. No a vlastně už teďka jsme ve fázi, kdy opravdu třeba za měsíc a půl tam začneme stavět a opravdu jako to jako prostě bude, jo. Prostě, protože se on jako má, se zná s tuberem na hlavou, takže zprostředkoval setkání a tak dále, ale bylo to fakt, jako, já jsem si fakt ani nemyslel, že to dopadne, jako, ale prostě jsem to jako tak jako plácnul a... Já jsem na to jako přišel. Pábení přece nemůže být účelový. Ne tímhle způsobem. Třeba můj otec jel třeba koupit 30 kuřat a přivez jich 300, to mi přijde jako víc. Nebo 3 kozy jednou přivez. My jsme se vyspětáli pouště do Kolína na trhy. A to mi tam jako možná on byl jako víc pábitel, než můžeme být my kdykoliv, když to takhle jako vymyslí. To je to, co mě na tom dráží. A tam vlastně si nejsem jistý, jestli vám to věří. A možná si nerozumíme, co tím myslíme, jako jo. Už jenom pomoci, co? On to vám možná bude bližší. V mediální studii je takový krásný pojem sebe naplňující se proroctví. Jako když novináři napíšou, že politik tady do té doby byl hodnej a nic neukradl, takže prostě je zjevný, že něco krade, tak si všichni od té doby začnou myslet, že něco krade tak dlouho, až on začne krást. Protože už si říká, že oni říkají, že kradu, tak co už bych to jakoby neudělal. A možná jakoby to, co vás tak irituje jako to pábení, tak je trošičku to růsto jako naplňující se proroctví. Že třeba Ondra velmi často v médiích řekne prostě, vyšel tisíckrát taj,
a co plánujete příště a co bude po pianu. Tak jako jsem třeba řekl, takže třeba, já mám další příklad, jako to pábení. Tak jsem zase byl nějaký frekvenci 1 nebo v jiném rádiu a na impulzu a se ptala, no a co ještě připravujete novýho? A já jsem jako vůbec nevěděl, že jsme nic moc nepřipravovali a říkám, no tak chceme pokračovat v těch koncertech ve veřejném prostoru, jako bylo těch Six Vienos, tak já nevím, tak někde v nějakým prostě atypickým prostoru dělat koncert, no tak já nevím, tak se dostavuje ta blanka třeba v Blance, jako prostě jako jo, třeba dělat filharmonii v Blance, jen tak jsem to jako plácnul, jako. A druhý den mi volá Cisková muši České filharmonie, že by do toho šli, jo, a říkám, no tak a rozjelo se to tak, že primátorka Krnáčová do toho šla všichni, až pak se to tam musím chvíli zatrhlo, ale prostě bylo to ve fázi, kdy celá rada Prahy, i filharmonie, i peníze na to byly, jako do toho šly, jo, tak jako, a to je prostě pátek, že prostě jako, já doma nemám před rozhovorem na impulzu schůzku s týmem a říkám, tak co tam budu říkat, jako připravte mi nějaký plány, co máme na příští rok, jaký máme rozpočty, já neumím, jo, že prostě to plácnu a díky tomu plácnutí se to ke mně vrátí, jako. Já to je dobrá historka, to vám věřím. A nemáte jako pocit, že jako máte určitou moc a že se toho snaží prostě tyhle ty lidi jako využít? No, že prostě když to udělá Kobza, tak se o tom bude všude psát a prostě nám jako té filharmonii to přinese do běhu. No, ale já používám jako v tom tajči tu sílu toho protivníka jako pro sebe, že jo, jako jo, takže... No a co to znamená, že to využíváte pro sebe? No, že pak ty věci jsou, že pak jako, že stačilo málo a mohlo být v Blance filharmonie a já bych pak v médiích všude říkal, že každý jedinec může udělat v nějaké místě ve svém městě cokoliv, jako koncert. Já se tím otevřu, že třeba další akce, kterou připravujeme, je na poště v Jindřišské ulici koncert Ivy Bytové, taky zase filharmonii, jo. A jo, že tím ukazu, a tam, já jsem se ptal do tiskového mluvčího, byl tam někdy na té poště koncert? Nikdy, tam byl se za těch 100 let nikdy nebyl koncert. A já, když ho tam udělám, tak bude to ve všech médiích, tak prostě si říká, že třeba v dalších městech po celé České republice si lidi říkám, což nemáme u nás teď, nemáme jistě nějakou vůli, kdybychom něco udělali, jo. Třeba ne, ale já si to říkám, že a to je ten cíl, který bych rád, kdyby byl. A já vím, že pak jsem pak já ten kašpárek, který tam se předvádí a tak dále a pro spoustu lidí to může být až jako iritující. Já bych nestášel toho člověka jako mě, jako jo, kdybych to nebyl já, jo, jako jo. Ale já prostě jsem kašpárek, šešek, jako je, no. Teď pokáte na mě, ale já jsem vůbec nechci. To slovo, je to prostě jako super, ale jako nemělo to, že prostě, když by to řekl někdo jiný, tak je to vůbec jako... Každý pomine. Ale já jsem to mám odmakaný. Já taky bych tohleto nemohl dělat před 10 lety. No jasně, člověk musí postupně budovat tu pozici. A tu moc cítím samozřejmě velkou, protože, nebo dám další příklad, jako jenom té moci, jo, a tak si toho strašně vážím a doufám, že budu spíš jako pokorně to využívat dobrý. Třeba máme v Praze taky tu měla Třiškova do Karlína, tam chodí jenom pěší, tam chodí a cyklisti a udělali jsme tam s Bogdanem Drákem čtení básníků, vždycky po 20 metrech četl jeden básník a byl to taková ražba tunelu, jako jo, ražba tunelu poezí. A vždycky udělal si jedna akce, najednou člověk má jako další jako odvahu udělat něco dalšího, takže jsme oslovili Michala Raté, to je jeden z nejlepších současných skladatelů soudobé vážné hudby, že bychom tam třeba namontovali bedničky, samozřejmě menší než tyhle, ten tunel měří 340 metrů, asi po 30 metrech. Až by to byla taková zvuková instalace, ideálně třeba na půl roku, jo, úplně šílenost, jako, přece, jako, se nemůže člověk dovolit jako jedinec ozvučit tunel hudbou, jo. A tak, ale tak nás to napadlo, koncept byl na světě, tak tady prostě poprosím kolegyně Trubačovou, ať mi zjistí číslo nějakou referentu, která má v gestci ten tunel. Volám, dobrý den, já bych se chtěl domluvit zkusku na ten tunel v Žižkova do Karlína, kdybychom tam chtěli dát jako bedničky a já tam takovou jako zvukovou instalaci. Tam se nemůže vrtat, to nejde. Ne, já se s vámi scházet nebudu, to prostě je absolutní nesmysl. A položila mi telefon, jo. Říkám, OK. Tak jsem napsal, třeba z toho koncertu ohledně té tunelu Blanky znám s tím náměstkem primátorky Petrem Dolínkem, kterým jsem to řešil, jak jsem ho napsal. A právě, jako, využívám trošku lstí, napíšu,
dobrý den, jako máme unikátní instalaci, prostě bude to, máme to být jako, jako první tunel na světě, kde bude prostě kejber ozvučený a tak dále, dvou a tak dále, jo, že mu to ukážu, předestřu tak, že to pro něj může být zajímavý, a on mi za 3 minuty odepíše, jo jo, já se spojím s ředitelem TSK, který mám gesty a zde nebyla zkuska, jo, takže jako samozřejmě mám strašně štěstí, že si prostě člověk vymyslí nápad a můžu prostě přes, bohužel přes ty politiky, ale jinak to ne vždycky jde, jako jo, prostě jo. Ale jako to realizovat, jo, a ten Michal Ratej měl na, v plánu, že tam třeba budou třeba, to nebude úplně hudba, to bude jako zvuková směs, tam třeba, třeba možná bude něco jako snímače třeba nějakého jiného tunelu, třeba v New Yorku, a bude snímat zvuky a bude tam promítat, nebo nevím, to se bude taky hodně konceptuální, jo, a třeba to bude jenom na 14 dní, já nevím, bychom radši na půl roku, ale jenom jako chci říct, že opravdu máme, máme teďka tu štěstí, že můžeme dělat jakoukoliv šílenost. Jenom musíme si to nějak ověřit, že to stojí za to to dělat, jo? Ne každá šílenost je dobrá, jako, takže proto radši vždycky oslovíme nějakého profesionála v oboru v tom svým a konzultujeme to, že já sám taky jako nemám úplně nejlepší vkus, nebo tak, jo? Proto, ale myslím si, mám vkus na lidi kolem mě, který ten vkus má. Máte teda, než tak jako poslouchám, co všichni vlastně říkáte, máte teda opravdu pocit, že to, že to budujete z dola, nebo jste opravdu jenom jako enabler pro mocný a politiky, který vlastně děláte? Dobrá otázka, dobrá možnost, otázka. Vlastně máte možnost vymezit, ale nemáte pocit, že jim děláte trošku užitečného idiota? Je to dobrá otázka. Mohl bych jsem doplnit tu otázku, šlo mi to, vrtá mi to hlavou dlhšie, že sa bude týkať ako spôsobov otvárania toho verejného priestoru, že ten jeden pól je povedzme niekde z dola, ktorý odráža akože autentickosť potreby tých ľudí, alebo vôbec akože má nejaké také hodnotové pozadie, kde je dôležitá tá autentickosť. A druhý povedzme je ten z hora niekde, že tam môžu byť aj nejaké iné záujmy za tým. Ako pýtam sa preto, že pýtam sa teda na to, že prečo je OK zobrať peniaze od Bartu, ktorý je minimálne kontroverzný, alebo od Budvaru a takto vytvárať verejný priestor. Ja ako nemám na to nejaký silný vyhranený názor a preto sa aj pýtam, nie, že ako, kde vy v tomto zastávate tú pozíciu. Tak na ty projekty sú potřeba peníze a jako, ja moc nevím, jako jaký, jako v čem může být peníze Budvaru kontroverzní, jako moc nevím, jako je to stejně kontroverzní asi jako prostě na Kalesu Ostrava je Agrofert scéna, jo, tak jako je to úplně stejný, jako bych těm 25 tisícům lidem na alternativním festivalu říkal, hele, jako nepřijám to trošku trapný poslouchat toho, tuhletu nezávislýho písničkáře prostě na scéně Agrofertu, jako je, ale jsme v tom světě, který jako, ne, jako který prostě nebo je přece na Chlupeckýho, kterou sponzoruje GNT a tak dále, jako je to téma, který jako kterýmu rozumím, a akorát, že já jsem spíš na straně těch, kteří spíš ty věci realizují a mají tu odpovědnost za to dílo, než být úplně čistý, být úplně čistý je potom tak jako co to je úplně čistý, jako já nevím, no, prostě já jsem radši, že ta paní redaktorka Karlosová to dělá. A jsou tam ty reklamy, že to je super. Já jsem myslel, že to skoro ten, povedme, já nevím, Larisový pol, to o tom hovorím, vážiaci po té autentickosti, bude skoro ta cesta získat peniaze právě nějak z dola, ne nějakou... Jeden crowdfunding funguje jako vždycky do nějaký částky, spíš 10 000 než 100 000, jo, takže to jako já, ano, já jako, to bylo nalíl, jako jo, ale já jsem spíš ten, který bude do lehký kontroverze, a udělat Ostrava než jako nějaký festival, kde se vybírá dobrovolný vstupní někde v šumovských vozdech. A prostě muzikanti pak nedostanou zaplacíno, protože na to není a tak dále. Jo. Prostě nevím, to je to. Ale abych se vrátil k tomhle tomu, tak je různý typ projektů a třeba ten tunel je zase sice už takový trošku, že to řeší člověk ze zhora a je víc jako rázu takový jako performerskýho, jako uměleckýho, jo, třeba potom, než že to není tolik jako ze zdola, jako no, že nebo jak to vysvětlit. No to právě... Mě právě souvisí s tím tunelem, jako já jsem celou jednou, co jsem zažila, já tady, jako není to srovnatelné, nebylo to žádná osvětlená, prostě... Nahlas. Prostě nás, konec nás vzal do exkluzí tunelu, který se prostě stavěl.
A to mi přijde jako akce ze zdola, jo? Že prostě jenom přes nějaké jako sítě, prostě lidi, co mají nějaký zájem, prostě napíše typek, já tam pracuji, můžu vás tam prostě vzít, a tak ty si řeknou, jdem, a prostě jsme tam šli a za plného provozu jsme se podívali prostě do tunelu. A to mě asi jako z toho zmiňa větší žitek, než to, že já budu doma jezdit autem a někde prostě je to udělané někde z mějšku z města a tam bude prostě něco svítit nebo něco hovořit. Nebo jako mě jde o to, co vlastně tady obrat mý jako kolegové tady naráželi, jako kde už to prostě přestává být. Že už mě přijde z toho, co jste tady popisala, že už to jako není vůbec ze zdola. Že to prostě agentura kouzá tady prostě něco. To určitě jako někdy jo, ale protože mě to přijde jako vtipný, jako že si člověk ozvučí tunel. A jako není to ze zdola, je to prostě jako skrze nápad asi pěti jedinců, který jim to přijde jako perfektní performance. A ze zdola to není, no, to není. Ale nám to přijde, že to třeba může na nějakou čas proměnit ten prostor toho tunelu a může to třeba jako potěšit jako ty zvuky tam. Takže jakoby ten cíl je, ne že to děláme, abychom ukázali, že máme dobrý nápad, ale myslím si, že to těm lidem může přijít, jako, že to může být potěšující pro ty lidi. Jo, já si to dokážu představit, že někdo tam prostě na punk nainstaluje pět, nevím, nějakou takovou. No a tak to tam je, jako... Pak vydrží to tam sice hodinu a už se o tom prostě bude mluvit, mají v tom ti lidi trochu jako jiný vztah, než tady se to prostě nějak nainstalovalo. No já si myslím, ale aby ty věci byly profesionální, aby tam prostě třeba ten Michal Ratej, který je špičkový, skladatel, dostal za to aspoň symbolicky něco málo zaplací, no a tak dále, tak se toho prostě je potřeba dělat projekt. Jako to, co říkáte, jakoby je co jiného, to se nevylučují ty věci, jako jo. Může se tam v tom tunelu udělat třeba koncert, jako violončelistů, jako jo, jako to jo, ale já si myslím, že si ty věci nevylučují. Můžu jen doplnit? Právě jakoby tady se všichni ptáte na piano, protože se to prostě podle toho zhruba okolností jmenuje, ale to je jako vlastně fakt ten jako nejvýznamnější projekt. A teďka Ondra mluví prostě třeba o těch věcech, který plánujeme sami. Ale jako nám to děti často vytýkají, že to třeba není autentický, že to je moc velký, že tam přijde 500 lidí, že to je placený prostě budvarem, čímkoliv a tak dále. Ale prostě jako my samozřejmě si nehrajeme na nějakou lest v tom, že jako my jsme prostě kulturní manažeři a profesionálové, kteří to dělali třeba jako 5-10 let, že je jasný, že naše autenticita je prostě jako v projevu té věci a v realizaci. Jako v realizaci v tom, že jsme schopni zvládnout prostě úplný produkční punk a někomu pomoct, je ta autenticita. Ale když něco dělá, to třeba jako já dělám že prostě šestým rokem v různých prostě částích České republiky, je jasný, že prostě jakoby jsem už jinde. A jakoby ty autenticity, my třeba jakoby, to tady jako nepadá, ale máme jako cíleně některé projekty a pak to děláme prostě ve spoustě svým volným času, které jsou zaměřené jako jenom na to, že nám někdo volá a chce poradit s něčím svým. Jo. A to je vlastně jakoby velká část naší činnosti, o které nemluvíme, protože si to zase jako nepřisuzujeme zásluhy tím, že nás nám někdo vysokého víte ozve, že dělá svý za tím město jinak a festival, který udělá zábor na ulici. Ale že vlastně jako my už jsme v té pozici, že děláme jakoby nějaký velký emblematický projekty, které jasně už jsou ve spolupráci s magistrátem, s odborem dopravy, s úředníky a tak dále. Protože jsou prostě jako vlastně nějakou jako ikonou toho, co by se dalo dělat. To jsou jako návody, které někdo může si adaptovat a nemusí, ale vlastně velká část naší činnosti je v pomoci právě nějakým jako úplně jiným projektům. A to je vlastně ta autenticita, že jako není možné chtít autenticitu po někomu, to dělá 10 let takovou, aby to dělal jakoby amatérsky a prostě se ztrátovým budgetem. To prostě, je jakoby debilové, jo. To prostě je rozdíl mezi autentický věc a tady nějakou jako aurou té doby a prostě tím, že jako náš... Takže první rok a půl bylo, takže jsme byli aktivní a dali jsme toho své peníze a dostali se do dluhu a tak dále, ale aby to bylo udržitelné, abych tady prostě Míšu se mohla dostat plat a tak dále, tak je potřeba získat to financování, jo? Jakože o to, o čem hovoříte, se hodí třeba do doby studií nebo třeba po práci a to je taky důležitý, ale ty se jako nevylučují, jo? Jo, ale jenom, že třeba mi jako právě radí, jako znám se třeba hodně lidi ozývají, který jako mají třeba svoje první zažimy stojí, nebo jako různý věci, prostě nějaký start-upy, nebo třeba jako začínající kavárny a tak. A vlastně v tomhle tom čase je ten náš jako prostě projev nějaký jako úplný prvotnosti toho, co dělat, jo? Že jakoby my už nemáme potřebu sami prostě uspořádat autorský čtení pro pět babiček na náměstí míru, protože víme, že prostě existuje nějaká organizace, která to dělá. A když to děláte tak dlouho, tak prostě víte, že existuje někde parta studentů, která to dělá, takže není nutný si ty věci jako přisvojovat. No. Jenomže aby to zase neznělo, že prostě už jsme jako PR politických stran. Díky za velmi jako výstižný nebo přesný jako
popsání té vaší jako produkce nebo velkoprodukce. A já jsem to určitě, že jako velmi legitimní, jako, a stejně tak funguje spousta věcí, tak jako popisujete tu scénu Agrofertu. Jenom nám, nebo některým z nás to možná přišlo jako v kontrastu vůči vyzběhování komunity a vytváření veřejného prostoru z dola. Pro mě je to trošku jako spíš pravý opak, když jsem se ptal na začátku na to, jestli myslíte, že dáváte vzor lidem, aby vytvářeli věci z dola a aby obohacovali ten veřejný prostor kolem sebe různými drobnostmi, nebo jestli jim dáváte spíš takovej předobraz nějaký jako mediální ikony, která toho může dosáhnout se značnými prostředky v ruce, tak na mě to působí jako spíš to druhý. A je to samozřejmě, funguje to tak jako řada jiných věcí, které vidíme kolem sebe, je to jako legitimní. Jenom pro mě je to spíš vytváření veřejného prostoru s obrovskými finančními prostředky a myslím si, že to by tady spousta, který podle mě jako je tady spousta jiných velmi relevantních snah a dá se vytvořit strašně vysoké hodnoty s vlastníma rukama a nadšením. Tak já poprosím o poslední dotaz a půjdeme se ke konci. Jestli ještě nějaký ne? Dotaz? Poslední. Končíme čas. Děkuji vám za čas na dnešní hudbu expertů. Pěkně a prosím odevzdejte do pásku.